Nejpravděpodobnější místo nákazy byla konference ve Španělsku, kde jsme byli před 3 týdny. Tak další možný místo nákazy je třeba letiště v Praze, ale to asi nikdo nedokáže takhle zjistit. No. No, přibližně 2 dny po návratu se u mě projevily mírné potíže, zejména dýchací. Měl jsem vyšší teplotu, 37,7, a byl jsem nesmírně unavený. Takže jsem zavolal na krajskou hygienickou stanici a domluvil testování. Ku podivu to všechno fungovalo tak, jak mělo. Čekal jsem, že to bude mnohem složitější. Ale dovolal jsem se vesměs na druhý, třetí pokus. Nikdy to netrvalo déle než 10 minut a vše fungovalo naprosto bez problémů. Méně jsem to snášel dobře. Ty příznaky, jak jsem říkal, byly mírné. Řekl bych, že vlastně běžná chřipka je mnohem horší. Neměl jsem tak vysoké horečky, měl jsem jenom 37,7. Co bylo rozdílné oproti normální chřipce, je, že máte opravdu problémy s dechem. Nemohl jsem se pořádně nadechnout. Byl jsem hodně unavený i při jednoduchých činnostech v domácnosti. Léčba probíhala v domácí karanténě, kdy jsem byl naprosto izolován od okolního prostředí a hodně jsem odpočíval. A někdy po týdnu ty příznaky sami odezněly. To bylo hodně náročné, protože jsem byl naprosto odstřižen od okolního prostředí, od svojí rodiny. Vlastně moje partnerka s 2letou dcerou museli zůstat více než 3 týdny u rodičů. Tak to bylo hodně náročné. No. Nic podobného jsem ještě nezažil. Tak naštěstí tady kolegové z práce mi každý týden nosili nákupy, nechávali je za dveřma, aniž bychom spolu přišli do kontaktu. Já doufám, že ne, protože ostatní kolegové, kteří se mnou byli ve Španělsku a jeli spolu se mnou ve služební autě, tak jejich test byl naštěstí negativní. A poté, co jsem se vrátil z té konference, tak jsem opravdu poctivě byl v domácí izolaci a s nikým jsem se nepotkal, s nikým jsem nepřišel do kontaktu, nevycházel jsem z bytu, takže doufám, že jsem nikoho nenakazil. Zatím ještě ne, jsem na seznamu, dneska je taky první den, kdy jsem zpátky v práci, ale určitě bych rád svým kolegům pomohl, protože lidi tady tráví 10-12 hodin denně a už toho mají také dost, takže bych se rád určitě zapojil.